Tak, zdravím všechny u nového videa. Dneska vás teda po roce vítám. Omlouvám se, že jsem nenatočil další video, ale nebyl na to moc čas a furt se někam chvátalo a teď jsem si taky dělal papíry. Takže abych už mohl trošku na mé Suzuce jezdit po silnicích a dálnicích a tak prostě. A pak prostě jsme jenom jezdili a nebyl čas a vždycky jsme říkali, že uděláme video ve skupině. To se nám letos nějak nepodařilo, protože jsme všichni chodili tak nějak do práce. A když už jsem třeba já měl volno nebo někdo jiný, tak zase ty druzí nechodili, takže to bylo takový sporadický. No, takže tak, já se kouknu, jestli ještě mi to natáčí. Natáčí, super. Tak jo, dneska dám jenom takovou krátkou projížďku směrem na Včelnici, tak se můžeme projet. Thank you.
Kole, co to tady je? Tak tady asi vytvrdnem dlouho. Pro dnešek všechno, mějte se fajnově a čus.